Stal se tady takový zázrak u nás na ostrově a já jsem našla něco, po čem jsem velice toužila a hledám to tady od začátku, což je skrytá imunita. Toto je skrytá imunita. Nevím, jak bych to fakt hledala v tom lese. Ještě jsem to ani neotevřela, protože tady člověk nemá chvilku soukromí, takže to můžu otevřít tady, takový unboxing. První, co jsem našla, bylo na ceduli toto, kde bylo napsáno pod svícnem je největší tma, to, co hledáš, je ti blíž, než si myslíš, je na tobě, jak s touto informací naložíš. Tak s informací jsem naložila, takže jsem to nikomu neřekla. Protože upřímně tady nikomu na 100% nevěřím. Úplně jednoduše. A hlavně tu imunitu bych chtěla využít buď pro sebe, anebo pro chili verču, možná johy. Jakože prostě pro tu naší alianci.